Vítám vás u tohoto videa na kanále Rychlé tutoriály. V tomto videu návodu si ukážeme, jak si můžete nastavit limity pro platby u banky ČSOB. Otevřeme si aplikaci v mobilu a klikneme dole na karty. A vybereme si tady platební kartu, kde to budeme chtít nastavit. Po vybrání klikneme na nastavení a dáme tady nastavit limit. Nejprve tady mám internetové platby, takže to si můžete nastavit. A potím máte platby kartou a výběry. Zvolíme si tedy, co chceme změnit. Napíšeme limit a dáme upravit limit. Poté se nám otevře smart klíč a potvrdíme tady tuto změnu. No a poté se nám tento limit nastaví. Pokud si budete chtít nastavit limity na větší částky, než které jsou zde povoleny, tak stačí, když zavláte na infolinku a tam vám to změní.